Téměř zapomenutý projekt s názvem L.A. Noire, který mnozí ještě donedávna považovali za mrtvý, se z ničeho nic objevil na pultech obchodů a nikdo pořádně neví, co od hry očekávat. Hráči znalí produkce vývojářského studia Rockstar Games by se mohli domnívat, že půjde o dobové GTAčko. Ze screenshotu a traileru je patrné, že se projedeme v nějakých historických kárách po ulicích LA 40. let. Že by snad pánové z Rockstaru chtěli pokořit mafii? Ano i ne, v LA Noire opravdu je k dispozici celé město Los Angeles. Budete řídit a budete střílet, ale v něčem se tahle hra od klasického GTAčka přece jen odlišuje. Ačkoliv to tak na první pohled nevypadá, LA Noire je vlastně moderní adventura. V ukázkách ze hry jste možná viděli, jak se neohrožený protagonista hry, policista Phelps, volně prohání ulicemi města. Ale vězte, že veškeré to ježdění je opravdu jen minimální součástí hry. Máte dokonce možnost řízení úplně přenechat vašemu parťákovi a automobilové pasáže tak v podstatě přeskočit. Dokonce ani toho střílení si tolik neužijete. Vy jako hráč nemáte možnost tasit revolver, kdy se vám zachce, ale pouze ve zvláštních příležitostech. Na cestě na místo činu se může stát, že zachytíte policejní hlášení o vloupání, loupeži a je jen na vás, jestli se přihlásíte a celou věc prošetříte. Většinou dojde na přestřelku nebo honičku, jindy zas na obyčejnou rvačku. Tak jako tak, plnění misí je nepovinné a vlastně vám nic kromě rozptýlení od hlavní náplně hry nepřináší. Ptáte se, co tedy ve hře vlastně děláte? No jak už jsem řekl, LA Noire je adventura a vy jako policista vyšetřujete případy. Každý případ má několik částí. V první přijíždíte na místo činu, ohledáte oběť a pozbíráte důkazy. Pak vyslechnete případné svědky a pokud získáte stopu, můžete vznést obvinění a podezřelého zatknout. Vaším největším pomocníkem přitom nebude přidělený parťák, nýbrž obyčejný notýsek. Do něj si Phelps zapisuje úplně všechno. Důležitá místa, osoby spojené s případem, ale také seznam důkazů a stop. Když totiž dojde na výslech podezřelého, není na to mít všechno, co jste doposud zjistili, pěkně černé na bílém. Výslech je totiž jeden z klíčových prvků hratelnosti. Podezřelý odpovídá na vaše otázky a vy z toho, co víte, nebo z toho, co vyčtete z emocí a mimiky podezřelého, usoudíte, že to, co říká, je buď pravda, nebo lež. Pokud ovšem někoho nařknete zelhaní, musíte mít proto pádné důkazy. Z počátku hry je to jednoduché. Údajný vrah se dušuje, že je nevinný, že na místě činu vlastně nebyl. Vy ale jeho tvrzení okamžitě vyvrátíte prohlášením očitého svědka, jemu tedy nezbyde než se přiznat. Jak ale postupujete hrou, případy jsou zapeklitější, záměry podezřelých jsou méně a méně rozeznatelné a správně využít důkazů vyžaduje mnohem víc logického uvažování. Znalost angličtiny je tedy nezbytná. Jako detektiv budete totiž zkoumat nejrůznější předměty, číst a především naslouchat výpovědím podezřelých. LA Noire tedy opravdu je moderní adventurou a nutno dodat, že velmi vydařenou adventurou. Hledání stop je totiž neuvěřitelně zábavné a mnohdy si budete připadat jako opravdový detektiv v akci. Rozhodně tedy nečekejte, že na vás vyskočí virtuální tabulka informující o stavu mrtvého těla. Phelps se nebojí ušpinit si ruce a tak budete ohledávat mrtvoly, šacovat kapsy a řešit nejrůznější puzzle. Po několika úvodních případech se navíc naučíte číst ve tvářích podezřelých a řešení případu se stane mnohem jednodušší. Hra vám navíc podává pomocnou ruku v podobě bodu intuice. Použitím intuice můžete jednu z možností, pravdu, lež nebo pochyby, jednoduše smazat nebo se dotázat publika. Hra vám pak procentuálně vyjádří, jaký podíl hráčů zvolil jakou možnost. Zkrátka jde o formu nápovědy, když se dostanete do úzkých. LA Noire totiž není jednoduchou hrou. Pokud přehlédnete důležitou stopu nebo špatně odhadnete výpověď podezřelého, může se stát, že obviníte nesprávného člověka. Hra tím ale nekončí. Případ jste možná vyřešili špatně, ale příběh pokračuje dál. What the fuck is going on here? You're under arrest, Schroeder. Cuff him, Ralph. No way. You're not taking me down for this. Jak už jsem zmínil, ve hře se ujmete role detektiva Cola Phelpse. Je to dobrák od kosti a oceněný veterán z druhé světové války, po jejímž konci se dal k policejnímu sboru. Začínáte jako obyčejný pochůzkář, ale netrvá to dlouho a Cole je povýšen. Hra nemá jednolitý příběh, na jaký jsme zvyklí z ostatních her. Namísto toho je celý děj rozdělený podle oddělení, kde je Phelps aktuálně umístěn. Začínáte na oddělení dopravy, odtud pokračujete na oddělení vražd a tak dále. Při vyšetřování narazíte na případy méně důležité, samostatné, takové, které nemají na pozdější události jakýkoliv vliv.
Pak jsou tu ale případy závažnější, temnější a ty společně s dalšími takovými tvoří hlavní dějovou linku. Příběh se postupně prohlubuje a atmosféra houstne. Případy jsou osobnější a často budete muset učinit nelehká rozhodnutí. A právě skrz tyhle vypjaté situace poznáváme našeho hlavního hrdinu Cola Phelpse, který ve skutečnosti není tím naivním optimistou, jakým se zdál být na začátku hry, ale i jeho postava má větší hloubku a jistou temnou stránku. Phelps is one of only two serving LAPD officers who received the Silver Star during the war. Really gave it those lousy Japanese, eh, Phelps? L.A. Noir má bezkonkurenčně jeden z nejlepších příběhů, jaký jsme ve hře kdy viděli. Postavy jsou uvěřitelné a děj má skvělé tempo s několika nečekanými zvraty a pořádně vyhrocenými momenty. Celé to navíc podporuje neuvěřitelně vydařená grafika. Velkým tahákem je samozřejmě zpracování obličejů. Garantujeme, že něco takového jste ve hře ještě neviděli. Vývojáři najali opravdové herce, ty pak pomocí speciálních technologií naskenovali přímo do hry a výsledek je doslova dechberoucí. Veškeré grimasy, pohyby očí a vrásek, to všechno se podařilo do hry zakomponovat. L.A. Noir se navíc odehrává v dokonalé virtuální kopii Los Angeles ze 40. let a samozřejmě, jak už název napovídá, všechno obesírá filmová noir atmosféra. Hra klade důraz na malé detaily, jako jsou například nejrůznější retronápisy, ale dojde i na razantnější prvky, jako je možnost přepnout celou hru do černobíla pro maximální noirový zážitek. Krom toho LA Noir obětovalo téměř všechny možné ukazatele ve jménu elegance. Nečekejte zlatou svatozář okolo dveří, do kterých můžete vstoupit. Namísto toho postačí jeden pohled na kliku. Pokud je madlo či koule ze zlata, můžete dveře otevřít. Skvělá je i práce s hudbou. Na blízko ležící předměty vás hra neupozorní neohrabaným ukazatelem. Nýbrž letním cinknutím. A pokud snad při hledání stop na místě činu přestane hrát hudba, nelekejte se. To vám jen hra dává najevo, že jste všechny důkazy úspěšně objevili. Zvukové upozornění vás přitom doprovází i při výslechu. Hravá melodie dává najevo, že jste odpověděli správně. Oproti tomu melodie temnější prozrazuje chybu ve vašem úsudku. Technicky je LA Noir velmi nadstandardní hrou. Zamrzí snad jen místy nestabilní framerate, ale jde opravdu jen o výjimečné momenty. Musíme tedy vývojáře z Rockstaru pochválit. Přišli s hrou se silným příběhem, který si v ničem nezadá s pořádnou knihou či filmem. Celé to navíc vybavili neskutečně vydařeným vizuálním, ale i zvukovým zpracováním a navrch přidali několik svěžích prvků hratelnosti. Především ale musíme pány z Rockstaru pochválit za to, že měli odvahu a navzdory tomu, co se od nich očekávalo, vydali adventurní hru. Risk se jim ale vyplatil. Máme tady totiž jednu z nejlepších her tohoto roku.